Jo, dobrý den, já vás tady vítám. Jsem rád, že jsme tady se všichni sešli a budeme věnovat pozornost affiliate marketingu jako takovému, protože je stále v Čechách podceňovaný. Já vám vysvětlím, proč je podceňovaný, protože ho podceňují partneři kvůli tomu, jak publisheri fungují. Změnil potom trošičku název té přednášky na affiliate zcela jinak, a to kvůli tomu, abych objasnil jakoby svůj postup nebo respektive přístup k affiliate marketingu, který je v dnešní době, si myslím, pořád úplně brán z jiného pohledu, než by měl. Ještě se teda představím, David Eiselt, jsem afilák, travel afilák, nejen afilák, dělám vlastně SEO, social media mě zajímají a zajímá mě respektive prakticky všechno okolo dění, protože bez toho, aniž bych měl přehled o ostatních věcech, tak bych se nemohl dostat tam, kde jsem teď. Začal jsem někdy v prvním půlce roku 2012, vůbec jsem spadnul do online marketingu jako takového, s onlinem začínat. A provozuju vlastně od té doby cestujlevně.com, což je takový cestovatelský portál pro individuální cestovatele. V tuto chvíli je nejčtenějším cestovatelským portálem vůbec v České republice, což máme přes nějakých 1 milion zobrazení. Pak tady mám nějaký čísla, který jsem sem dal ne kvůli tomu, že pro mě něco znamenají, ale protože aktuální situace na trhu je tak, že pro většinu lidí z onlineu znamená nějaký rank, nějakou přidanou hodnotu, ale v uvozovkách tomu vůbec tak není. Přes Facebooku zase nějaký čísla, potřebuji získat takovou vaši pozornost, abyste věděli, že to, co dělám, má smysl a má smysl to dělat tak, jak byste to měli dělat i vy s přidanou hodnotou. Mám tady nějaký tištěný a online vůbec média, kam se lze dostat i přesto, že budete dělat klasický v uvozovkách affiliate marketing, že nebudete nic, nemusíte mít vlastní produkty na vlastní e-shopy, můžete dělat v uvozovkách, zase jen v uvozovkách klasický affiliate. Čím jiným začít, než tím, že vám řeknu vlastně, jak to vypadá finančně. Může vás jeden projekt uživit? Ano, může vás uživit. Tady máte nějaké obraty měsíční, můžete namítnout, že to je prostě sezóna, není to sezóna. Já mám sezónu celoroční, protože jsem na individuální turistiku, pro mě zájezdy představují cca 20% z obratů. Takže vidím, můžu porovnat, co vlastně ty čísla znamenají, že dělám za měsíc nějakých v úzovkách 13-14 milionů v průměru obrat. A to znamená, že udělám třikrát takový obrat, jako udělá Mariusz a Philblog s jeho armádou obchodníků v úzovkách. Rovná se to obratu měsíčnímu NVE na affiliate programu, ne celkově globálně affiliateu NVE, a v uvozovkách 1/4 vivnetu, co dokáže generovat. Takže já si myslím, že ačkoliv se jedná o jeden projekt, který v uvozovkách funguje jenom jako afil, tak jsou to zajímavé výsledky, které má smysl vůbec dělat. A to, co bych vám tady chtěl dneska říct, tak to je nějaký příběh o tom, když to budete dělat jinou z jiné strany, než děláte, tak se můžete dostat na takový čísla jako teď. To, co si musíte uvědomit, to, co řeknu, ten svůj pohled na ten afil, takže afiliet v uvozovkách prostě parazituje na partnerech. A to je to, proč jsme tady v začátcích, protože když někomu řeknete, spust afil, já tě tady budu propagovat. Jak mě budeš propagovat? Ty mi založíš další MFA weby, který já nepotřebuji, to mi nedává přidanou hodnotu, ty zákazníky si nějakým způsobem přivedu sám. Ale pokud vy to vezmete tou druhou stranou a zvolíte svůj vlastní produkt, tak můžete mít přidanou hodnotu několikanásobně větší a nebude prosperovat jenom partner vy, ale bude prosperovat celá komunita těch lidí, kteří vlastně mají zájem o tu vaší niku v uvozovkách. Berte affiliate vážně, to, že vaše vstupní náklady do afiliátu znamenají nákup domény za 120 korun a hostingu za 200 korun na rok, tak neznamená, že primitivní vstupní podmínky na trh budou znamenat primitivní výsledky, co se týče webů. Nějakých prostě fakt říkám, kupony, MFAčka, PPCčka, když cílíte vyloženě na brand svého partnera, tak to nemá přidanou hodnotu té společnosti, té komunitě. Otázka, prostě, když vytvoříte ten web, doporučili byste ho svému kamarádovi, svému nejbližšímu kamarádovi, bude z toho něco mít, když přijde na ten váš web, bude se dlouhodobě vracet. Berete to opravdu jako podnikání se všema plusy i mínusy, to znamená, že vy nepůjdete, neotevřete si benzínovou čerpací stanici, jenom kvůli tomu, abyste šli za účelem zisku. Potřebujete tam vědět nějaký dlouhodobější záměr s tím, že musí se samozřejmě vrátit finance, ale musí to mít přidanou hodnotu.
okolí. Další věc, která jakoby se tak nějak tady diskutuje, tak je věc, že afiliát nemá svůj vlastní produkt. To je hloupost. Protože pokud budete dělat afiliát tak, jak máte, tak máte svůj vlastní produkt. OK, nemusíte prodávat, prostě nemusíte mít e-shop, nemusíte mít na skladu x tisíců bot, ale když budete mít klasický magazín, kde se budete věnovat tématice, ať už prostě nějaké mody nebo něčeho, tak přidáváte svoji vlastní hodnotu tím, že lidem popíšete vůbec, jak by se měli oblékat, proč by se měli takto oblékat, co se jim hodí k těmto šatům a tak dále. A dáváte jim svoje vlastní informace, které jinde nenajdou. To, že prostě někdo přijde na vaší stránku jenom kvůli tomu, že si vyhledal boty Nike, tak jste zase cílili jenom na to, že přišel na Nike boty, nějaký balast budete mít v textu, abyste se alespoň někde zobrazili na klíčovce v SERPu, ale není to vlastně ta přidaná hodnota, kterou by ten afil měl mít. Nikdo není v afiliatu, nebo respektive v afiliatu, marketingu nadřazen. To, když máte někde nějakého prodejce zájezdů, tamhle máte afiláka, tamhle máte zákazníka, tak jsou si všichni rovni. Protože prodejce potřebuje afiláka, který mu sežene klienty. Ale ty klienty mu musí sehnat v uvozovkách prostě nějakou poctivou cestou, která má předanou hodnotu celému tomu procesu. To znamená od počátku zájmu až po celou až po koupi a následnou zpětný vyhodnocení vůbec těch objednávek. Takový zajímavý téma právě konzultanti versus afiliát. Strhla se tady přestřelka SEO konzultanti, že si konkurují s afilákama a já říkám, že ne, protože SEO konzultanti můžou pomoci afilákům v tom případě, kdy afilák začne budovat svůj vlastní projekt, Authority Website, kde necílí na to, aby zvyšoval prodeje nějakému e-shopu, ale cílí na to, aby zvyšoval sám sobě návštěvnost a budoval sám sobě nějaký projekt, který má smysl. Jenom taková ukázka toho, bude vám někdo děkovat za to, že jste pustili nějaký lead gen formulář na půjčky. Já si myslím, že vám nikdo nepoděkuje, fakt super, ten lead gen byl super, máš tam skvělý barvy. Dělejte něco, co přidáte hodnotu z té své komunitě. A kudy pryč? Zůstaňte u toho, abyste jenom mysleli, když přečtete nějaký článek, protože tady vidíme denně top 5 důvodů, proč mě začít propagovat. Máte tam vysoký konverzní poměry, vysoký provize, ale to není to, co vy potřebujete. Vy potřebujete těm lidem dát něco, proč, ten důvod. Nejenom to, že jsou to hezký boty, ale že ty boty se budou nosit dlouhodobě, že jsou kvalitní a že tam máte krásnou podrážku a blablabla dalšího. Ale pokud jim řeknete jenom, tady to je ta značka, tady protože ty si ji nějak vyhledala, kup si to, tak to není ten důvod. Srovnejte to s jinýma botama, dejte klady, zápory, pomocte rozhodnout tomu člověku, co má a co nemá udělat. Ze strany partnerů tak je tady velký problém v tom, že nemotivují, málo kdy komunikují a už vůbec nedávají feedback. Mně se třeba snad ani jednou nestalo, že by mi napsal nějaký vlastně z partnerů, manažerů a řekl mi, hele, tady ten web je dobrý, udělej to ale takhle, já si myslím, že by to mohlo fungovat. A já se ptám, proč? Proč jakoby, když jsme na stejné lodi, oba dva potřebujeme zvyšovat nějaký prodeje, tak proč mi nedají prostě feedback, udělej to tak nebo tak, tady to je dobře, tady to se mi líbí, nelíbí. Je to škoda. Tak teď bych vám teda chtěl říct vlastně ten svůj příběh těch svých nějakých x kroků, kterýma jsem se řídil a motivovali mě k tomu dělat věci jinak, než se docela dělali. A inspiroval mě k tomu doktor Arnold Schwarzenegger s tím, že mě se na tom strašně líbí to, že můžete dělat cokoliv a vždycky se to dá přijmout k tomu vašemu v uvozovkách příběhu a biznisu. První věc, věřte si. Máme tady spoustu dotazů na webtrhu. Má to smysl tohle? Nemá to smysl? Měl bych to dělat? Neměl? Nevěří si ten člověk. Vy si možná říkáte, je to standardní věc, ale proč to neděláte? Proč si nevěříte? Proč, když něco jdete začít vůbec vytvářet, tak najděte sami sebe, kdo chcete být v tom vašem projektu a čeho chcete dosáhnout. Jakmile tohle zjistíte, tak si sestavte plán. Jenže ten plán ze začátku vypadá přesně takhle. Není žádný. Plán prostě toho, jak má váš projekt fungovat a vypadat, tak vzniká časem. Já když jsem začal vlastně budovat nějaký cestuj lev někom, tak jsem se řekl, že chci prodávat letenky. Fajn, nic jsem nevěděl, začal jsem prodávat letenky.
začal jsem postupně nad tím přemýšlet, co a jak zlepšovat, kudy se pohybovat, a ten plán potom vznikl časem. Netrvalo to pár dní, trvalo to pár měsíců, možná to bude ještě trvat pár let, než se dojdu prostě k nějakému závěru, když si řeknu, jo, tak takovýhle plán jsem měl mít ze začátku. Ale nikdy ten plán mít nebudete. Vykašlete se na startupy, jsou prostě k ničemu, když si sednete někde, budete dedukovat x hodin na tom, jak by to mělo vypadat. Začněte. Nejdřív začněte a potom přemýšlejte nad plánem. Porušujte pravidla. To znamená, že neporušujte zákon, porušujte pravidla. Jděte jinou cestou, než chodí všichni ostatní. To, že tamhle někdo prodává takovýmhle smytylem, že tady ty tlačítka musí být tady, neznamená, že to nebude fungovat jinak. To, že to někdo nedělal doteď, bude znamenat jenom, že vy budete první a změníte ten přístup, který jste doteď udělali. Abyste mohli porušit ty pravidla, tak se musíte vzdělat. Musíte vědět, jak to funguje doteď. To znamená, že já jsem vlastně začal, nějakých 6 měsíců jsem fungoval na bázi Vákua, kde jsem vůbec neměl žádný informace o tom, jak celý vůbec smysl onlineu a ať už user experience a další věcí funguje, tak jsem se musel postupně vzdělávat. Věnoval jsem třeba 2 měsíce času, kdy jsem od rána do večera čet, programoval, kódoval svůj vlastní šablonu s tím, že teď jsem tam, kde jsem, a není pro mě problém změnit cokoliv z hodiny na hodinu a upravit si web podle svých potřeb, podle potřeb mých čtenářů. A ptám se vždycky všech, když někde mají někdo nějaký afil web a schání plugin na to, aby umístili banner do sidebaru, tak proč? Teď to je otázkou 2-3 písmenek a máte ho tam vložený. Ale ne, lidi musí prostě hledat pluginy. Je to zbytečný. Věnujte čas tomu, co chcete dělat. Chcete si živit dlouhodobě onlinem? Bez toho času, abyste mu ho dali, se vás neuživí. Důležitá věc, vyvarujte se finančnímu fokusu. Rok jsem pracoval od rána do večera, dělal jsem na webu 12 hodin denně, aniž bych viděl korunu. A bylo to kvůli tomu, že jsem tam měl cíl pomoct lidem levně cestovat a naučit je vlastně edukovat nějakým smyslem, smýšlet jinak, porušit ty pravidla toho žitýho cestování s cestovkou. Já jdu proti cestovkám, nemám rád cestovky, protože je to pro mě něco, kde se ztrácí ta přidaná hodnota. A bohužel je to tak ve vícero segmentech. To, že jsem já z travelu, neznamená, že u vás vaše segmenty budou úplně jinak, jsou stejný. A tím, že jsem se vyvaroval finančnímu fokusu, tak mě nedělal problém vlastně u toho sedět zadarmo. Pokud vy si řeknete, jdu do afilu, protože jsem slyšel, že tamhle toho se dobře živí, se bude psát příspěvky z pláže, nechoďte do toho, protože to není ten cíl, to je výsledek. Cíl musí být někde jinde. Nebojte se prohry. Další věc. Na webtrhu bude to fungovat, nebude. Jasně, že možná jo, možná ne, ale když to neskusíš, tak se to nedozvíš. Když prohraješ, je to pro tebe zkušenost, příště to uděláš jinak. A abyste se nebáli prohrát, tak musíte nějakým způsobem testovat, měřit. Ne, já jsem to začal možná tak testovat, až teď měřit něco. Všichni říkají, co není měřitelný, to neudělám. Proč? Teď je to přece hloupost. Všichni vám radí, testujte, dělejte si statistiky. Kolik lidí vám na web chodí? 100-200 denně? Super, taková statistika je k ničemu. Statistika je od toho, že máte velké čísla. Pokud vám nechodí na web 10 000 lidí, nebo alespoň 1 000, tak nedostanete prostě nějaký výsledek, o který se můžete opřít. Je to statistika, učí se na vysokých školách x semestrů a nedá se dělat na x jednotkách návštěvníků. Prostě nedá. Další věc je, po co se zkusit jenom selsky zamyslet. Musíte mít AB testování na každou prkotinu. Nemusíte. Opravdu to, co vy děláte, tak děláte pro lidi. Děláte pro lidi, jako jste vy, kteří smýšlejí podobně, tak se jenom vžijte do jejich situace a poskytněte jim to, co byste chtěli poskytnout sami sebe, aby vám někdo dával. Takže mu to dejte také. Další problém je ten, že pokud začínáte, tak ani nemáte tušení o tom, co máte a nemáte testovat. Spoustu lidí vám říká, testuj barvy na tlačítkách, testuj pozici na tlačítkách, testuj slova, který máš na tlačítkách, ale já říkám, zkuste třeba otestovat ten obsah, který je okolo těch tlačítek. Vykašlete se na to, jestli tam má být objednej, kup, rezervuj, je to jedno, to tlačítko je jenom jedno, ale to, co přesvědčí toho člověka k tomu, aby si
něco objednal, tak je to ten příběh okolo. To, jestli mu řeknete, že ty boty budou super a zbalí novou na to kočku, tak si je koupí. Ale pokud mu řeknete, že má velikost tu a tu a tady ty barvy, tak si je nekoupí. Další věc, taková k zamyšlení jenom, jak se dokážou vůbec měřit reklamní kampaně, banerové kampaně. Tam žádné statistiky nejsou. AB testování nefunguje a přesto dlouhodobě v marketingu fungují, mají svou roli a dlouhodobě budou. Neposlouchejte pesimisty. To je třeba taková otázka, když jsem začínal, tak travel segment, tam je konkurence, tam neuspěješ. Nemáš šanci, abyste s tím projektem měl nějakou návštěvnost, aby se ti dařilo, aby si vůbec fungoval. Hloupost. Nikdo to nikdy neudělal. Budete první, kdo to udělá. Tady nějaký výsledek. Neposlouchal jsem je, šel jsem se svojí cestou, je to možná taky jenom kvůli tomu, že jsem tvrdohlavý a neslyším v uvozovkách negativní názory druhých. A tak jsem vlastně pokračoval v té své cestě. Jaký je nejdražší druh trafiku? Nebudeme zdržovat, teda nebudem otázku do publika, ale je to direct. To je ten nejdražší druh trafiku, který kdy můžete mít. To, že někdo přijde, sedne, napíše vaší adresu, tak je to to nejdražší, co jste kdy mohli mít. Tady jenom příklad, jak funguji já ve svých svým projektem, tak to mám prostě na třetiny. Je to direct, je to organický, je to social a zbytek 10% je mailing. Ty čísla pro vás nemají nic znamenat, protože je to pro můj potřebu nějakou určitou. Nevím, jestli to tak je správně, to se dozvím třeba za 2-3 roky. Prostě teď mám 2,5 roku, Majid říká, že profesionálem budete po 5 letech a já plně souhlasím, protože už teď vidím, že spoustu věcí ještě mi zbývá dojít tam, kde bych měl být, takže z toho nevyvozuji nějaký následky, jenom říkám, jak to teď je a budu vyhodnocovat, až budu někde dál. Abyste vůbec získali tu návštěvnost, která vám tam přijde, tu nejdražší, ten direct, tak to je z komunity. Pokud budete mít super web o módě, kde si budou lidi chodit, radit, dávat nápady, jak se oblíkat, tak budujete komunitu, ten člověk vám přijde nejednou kvůli tomu, že někde našel nějaký super longtail v SERPu, ale protože má zájem o to, co vy děláte. Má zájem o ty lidi, kteří tam chodí taky na ten stejný web se stejnýma myšlenkama a bude se tam vracet. Takže je lepší získat jednou člověka za 3 koruny na PPCčku nebo jednou člověka, který vám tam bude chodit prostě každý den, třeba 2-3x denně. Bude klikat na reklamy, bude kupovat, bude říkat o tom projektu dál. To je asi tak potom nejdražší reklama, když vás někdo doporučí. Koho byste doporučili ze sebe? Doporučíte nějaký projekt, tamhle zase půjčky, prášky na hubnutí. Doporučili byste prášky na hubnutí svému kamarádovi? Tak proč to propagujete? Je to jednoduchý. Komunita vzniká diskuzí. Pokud se budete věnovat lidem, necháte jim komunikovat, diskutovat s ostatními, tak je to ta cesta, kudy dostanete tu vracající se opakovanou návštěvnost. Jenom právě takhle ještě pro příklad. To, že se zvyšuje nějakou návštěvnost, tak je kvůli tomu, že mi tam se vrací ten direct. Není to s tím, že by mě začali lidé více vyhledávat letenky, zájezdy, dovolenou, ne. Je to kvůli tomu, že oni se rádi vrací tam, co já jim nabízím, to, co nabízejí oni sami sobě, tím, že tam vybudovali komunitu. Tak proto se vrací a proto vy budete furt růst, dokud se tomu budete samozřejmě furt věnovat. Příklad toho, nebo budeme se věnovat i SERPu, to je další jakoby věc, můžete být takhle. Existují dvě cesty, jak se dostat do SERPu na první pozici. Buď to, že si vyberete nějaký longtail, budete na to dělat optimalizaci, budete prostě link building, všechno možné okolo, což bude trhat nebo zabere pílu snahu, než se tam dostanete. A druhá cesta je, že tam budete i hned. Že někdo zadá přímo ten váš brand a vy se objevíte hned na první pozici, protože někdo jiný tam není. Problém je v tom, že v prvním případě to trvá dlouho, ale v tom druhém to trvá ještě díl. Ale výsledek stojí za to. Naučte ty lidi, přimějte je k tomu, aby oni hledali sami vás. Nejenom, že vy se někde nějakým způsobem na longtailu vnutíte toho, co oni hledají, ale donuďte, ať oni hledají vás, ne nějaký cizí produkt, vás.
nezapomeňte vrátit, to je velmi důležitý. Tady prostě jsme se bavili teď jenom o tom, jak lidi ke mně chodí na web, jak já můžu mít na ně obraty, vydělávat, ale musíte jim něco dát zpátky. A to je to, co spoustu jakoby nedělá na těch svých projektech. Oni popíší, nastaví PPCčka, ale ta přidaná hodnota se tam ztrácí a to je chyba. Tak by to prostě nemělo fungovat. Podnikání je o tom, že dlouhodobě podnikáte. Affiliate je podnikání. Podnikejte s rozumem, podnikejte tak, jako kdyby vás to stálo peníze, nejenom čas. Tím, jak já vracím, tak je to vlastně tím, že s lidmi neustále komunikuji, neustále jim dávám informace, které oni potřebují a jdu na to vlastně prostřednictvím sociálních médií, nějakého newsletteru, jenom nějaká vsuvka tady, určitě to není o kvantitě. To, že já mám na Facebooku 63 tisíc lidí, neznamená, že je to pro mě nějaké číslo. Pro mě je číslo to, kteří ty lidi mají zájem o to, co mě sledují. Musím uznat, že naštěstí jsem zvolil správnou cestu, nekupoval jsem fanoušky. Možná v oficiálně dřív cestě, kdy stál fanoušek opravdu málo, tak se to vyplatilo, ale dneska už ne. Dneska se to dělá úplně jinak a to já vám teda neřeknu, protože to je nějaká moje konkurenční výhoda oproti ostatním lidem. Pokud se budete dlouhodobě vědomat nějaké své té komunitě, tak máte výhodu tu, že vám to ušetří spoustu peněz. Mně to ušetří třeba to, že tam, kam jsem se, co jsem vybudoval já, svou nějakou databázi kontaktů, skupiny na sociálních sítích, tak mě to ušetří v průměru 1500 denně. Si to vynásobte 30 do měsíce, 365krát do roka. Je to spoustu peněz, který já mám v uvozovkách zadarmo. Samozřejmě mi to stálo spoustu času, úsilí, nějaké své cesty, kterou jsem šel, ale teď z toho těžím. Netěžil jsem od první chvíle, začal jsem těžit třeba až po roce práce. A to je jenom zase o tom, že dělám věci dlouhodobě, smýšlím dopředu, nesmýšlím na jedno volební období, ale na celou generaci. Dovolil jsem se jenom citovat, protože je to krásná věta, že databáze zraje jako krásné víno od Majdžiho. Ukázka toho, že říkám, co říkám, možná příklad obrázku ne zcela povedený, byl jsem v časovém presu, potřeboval jsem to publikovat co nejrychlejc, ale za jedno odkliknutí příspěvku já jsem oslovil přes 66 tisíc lidí. Celkem slušný. Bylo tam přes nějakých 10 tisíc prokliků přímo na webovou stránku. Takhle já prostě funguju, takhle já generuju z toho, co jsem, čemu jsem obětoval v uvozovkách dva roky svého nějakého bytí a snažení. Takže dělejte to pořádně, dostanete svoji cílovku. Vaše čísla nemusí být takhle velká. To je úplně zbytečné, jestli budou nižší, vyšší. Každý máme jiný obor, jinak nás něco fascinuje, ale tohle je prostě věc, kterou vždycky přirovnáte k svému oboru. To, jestli tady mám nějakých 700 lajků, 180, 190 sdílení, to pro mě nehraje roli. Pro mě hraje roli to, kolik lidí se ke mně dostane na web. Nesledujte prostě sdílení, komentáře. Ano, komentáře sledujte, protože to je ta cesta, kterou vy dáváte zase něco zpět, kdy se věnujete těm komentářům, kdy posloucháte jejich dotazy, jejich připomínky a reagujete s nima, komunikujete. Buďte vidět, proč na svých affiliate webech nemáte kontakt, proč tam nemáte jméno, stydíte se za to, co děláte, pak je to špatně, tak byste to neměli dělat. To znamená, že anonymita není in. Dejte tam své jméno, dejte tam své fotky. Spoustu lidí přijde a zná moje jméno, ačkoliv mě v životě neviděli, jenom proto, že takhle tak vystupuju. Protože se snažím, aby jsem byl vidět a fungoval tak, že oni nemluví v uvozovkách cestují levně nějakou firmou. Oni mluví s Davidem, oni mluví s osobou, která je stejná jako oni. A to je strašně důležitý, že korporáty vystupují za svým brandem, než aby vystupovali za personama. Pokud budete mít člověka na nějakém supportu, ať vystupuje sám za sebe, ne za vás, za firmu. A s tím se pojí taková hezká věc, že když jste vidět, když přiznáte, kdo jste, tak se vám osloví sami média, na kterých vy budete těžit. Těžíte dlouhodobě. Co je v novinách, je pravda. Co je v televizi, je dvakrát pravda. Je úplně jedno, jak je to podaný, ale prostě je to pravda. Lidi to tak berou. Takže buďte vidět, média přijdou, když nepřijdou, můžete jít naproti, jsou cesty. Práce nikdy nekončí, to asi doufám, že všichni víme. Ten můj dlouhodobý progres je jenom kvůli tomu, že mám tu výdrž a mám snahu vlastně dva roky
furt pokračovat v krocích, který jsem nějakým způsobem začal a nepolevil. Neříkám, že jsem neměl vyhoření, měl. Chtěl jsem končit, chtěl jsem se věnovat něčemu jinému, ale vždycky jsem se vrátil. A je to jen kvůli tomu, že si člověk musí uvědomit, že když to bude dělat dlouhodobě, tak to má smysl. Kontinuální progres je to, co vás udrží. A jak říká Schonsner, no pain, no gain. Bez bolesti díky není žádný výsledek. A když chcete vítězit, tak musíte jít vždycky tou cestou, která vás nejvíc bolí. A to je právě to, co mnoho lidí ne, že nevydrží, ale nemá na to náladu, nemá na to čas. Říká si, ono by to šlo jinak, tak to zkusíme vymyslet jinou cestou. Když to musí jít líp, nejde to jinak. Musíte vždycky opravdu tou nejhorší cestou. 4 hodiny denně. Začali byste podnikat s tím, že tomu máte čas dát jenom 4 hodiny denně? Můžete si zaplatit lidi, ano. Ale v začátku samozřejmě musíte začít s tím, že tomu vrazíte maximum. Jakmile tomu dáte maximum, máte brzo výsledek. V úvozovkách brzo. To brzo znamená třeba rok, třeba 2 roky. Ale když tomu budete dávat míň, tak ten samozřejmě rapidně narůstá. Další věc, nezapomeňte na zábavu. Ale pokaždé, když vy se budete někde bavit, tak někdo druhý sedí u počítače, bude pracovat a bude vítězit. Bude vítězit nad váma, protože se věnuje tomu samému, co vy, a pracuje. Ale bavte se taky. A buďte nejlepší. Pokud nechcete být nejlepším v oboru, tak je to ta chyba. Nestanete se ani průměrným. A taková vsuvka, co jsem taky chtěl zmínit, kdo je to vlastně superafilák. Superafilák není ten, kdo vydělá 100 000 a víc. Superafilák je ten, kdo zná všechno tady to kolem. Kdo má tady ty zkušenosti, kdo dokáže delegovat na základě toho, že ví, jak to funguje. A je to hlavně kvůli tomu, že vy jediný vždycky dokážete rozumět tomu svýmu biznesu. Když si najmete konzultanta, tak David Kirsch, ačkoliv ho nemám v lásce, tak říká, už se vás někdy konzultanti zeptali, co je smyslem vašeho biznesu, jak vy chcete prodávat? Ne, oni vám přijdou, vyplácnou vám analýzu klíčových slov a to je ta jejich práce v uvozovkách. Samozřejmě jsou výjimky a buďme rádi za ně, ale vy jediný dokážete říct, co potřebujete a potom můžete delegovat. Ale jakmile vy začnete s tím, že si přečtete článek, že affiliate je super, tady si najmeš copywriter a tady si najmeš někoho dalšího, oni to udělají za tebe, tak ne. A musíte tomu rozumět vy sami. To je ta cesta k tomu být něco víc, ten super afilák. Potom, když děláte jakoby věci dobře dál, máte velkou databázi věcí, tak mám nějaký benefity, které dokážete získat. Dokážete získávat produkty zdarma. Je to jenom na základě toho, že vy máte vlastně obrovský volume, co se týče lidí, nějakých vašich čtenářů a těm firmám se vyplatí dát vám větší nějaký produkt dražší, aniž by vám museli dávat, zvyšovat provize a tak dále. Pokud děláte v tom biznisu, který vás zajímá, tak je to pro vás přidaná hodnota. Pokud vy děláte obrovský volume prodejů na práškách zdarma, oni vám dají prášky zdarma, nevím. Další výhoda je třeba to, že já dokážu nebo i spolupracuji s několika společnostmi na jejich marketingových kampaní a to z důvodu toho, že já dokážu nabídnout jim tu cestu, s kterou já jim můžu pomoct prodejma. A je výhoda toho, že vím o těch marketingových kampaních dřív, než jsou vůbec spuštěné a dokážu je prostě nějakým směrem orientovat. A je to pro vás výhoda, ačkoliv pomáháte někomu jinému, tak v uvozovkách zase to pomůže celé komunitě. A další výhoda je toho, že pokud jste dobří, tak není problém oslovit úplně cizí partnery, kteří právě v tom afiliétu nejsou, nevěřili mu, ale tím, že jim ukážete, že ono to funguje na nějakým jiným principu než dalších těch mafáčkách, tak oni se sami rádi přidají k afiliétu. A podařilo se mi prostě takhle získat 3 služby, které mi tam zcela úplně zásadně chyběly, ale jenom na základě toho, že to funguje, tak oni jsou schopní a věnují vlastní úsilí k tomu, že začnou dělat afiliét. A jak jinak než nějakýma penězma to zakončíme. Pokud máte velké objemy, tak samozřejmě je už otázkou toho, jak zvýšíte své provize. Můžete zvyšovat objemy dál, nebo řeknete, hele, já mám tady nějaký zajímavý konverze, nechce si mi zvýšit provize, pak se dostanete třeba klidně na dvojnásobek. Ty lidi na to mají peníze i společnosti, mají své vlastní marketingové prostředky a pokud vidí, že to funguje a chtějí vás podpořit zpětně, dát vám prostě feedback, tak není problém.
zeptejte se, kdo se nezeptá, nic nezíská. Není to jenom o tom čísle před tím procentem. Je to i o dalších nadstandardních benefitech, další platební podmínky a to už je v závislosti na tom, s kým spolupracujete. Co mi třeba v Čechách strašně chybí, tak je automatické zvyšování podle objemů. Jo, prostě proč partneři nezvyšují v Čechách provize podle toho, jak generujete objednávky. Když se podíváte na Booking, tak ty mají, jakmile máte více jak 50 dlouhodobě objednávek, tak vám automaticky zvýší provize. A je to pro vás taková ta motivace, hnací motor, který v Čechách vůbec neexistuje. Proč? Proč? Nevím. Další věc jsou soutěže. Partneři, vypisujte soutěže, protože lidi většinou s afiliátu jsou velmi soutěživí. A už jenom tady tím, tak nejenom ta cena nějaká, ale v uvozovkách je to ta pozice, v uvozovkách nějaký na standard toho, že jsem něčeho první, tak buduje ve vás vlastně zájem být lepším. Takže pracujte s těma svými publisherama, věnujte jim pozornost, nejenom finanční, protože mě finance jsou ukradený. Já si ty finance obstarám tam, nebo tam, ale pokud se mnou budete prostě hovořit na rovinu se všema plus a záporama, budete mě se snažit motivovat, tak bude to pro nás pro oba dobrý. A teď vám přeju jenom dobrou chuť a dotazy, jestli máte. Ano, moment. Tak, dobrý den. Já vám blahopřeji k dobré práci, kterou všichni známe. Děkuji. A zajímalo by mě, hovořil jste o vaší komunitě, co víc děláte s tou komunitou, kromě toho, že jim zodpovídáte na dotazy a pomáháte třeba hledat lety v jejich termínech. Je něco dalšího, co děláte kromě toho? Co víc byste potřeboval, než to, že vám věnuju sám sebe, sám svůj čas? Tohle znám. A zajímalo mě, jestli není něco schováno, co jsem nepostřehl. To byl můj dotaz. Děkuji. Možná je to jenom o tom, že jsem vlastně v úvozovkách na stejné vlně. To znamená, že jim rozumím, vím přesně jejich požadavky a to, že se cítím do jejich potřeb, tak se s nima i hned kamarádím. A svému kamarádovi dáte svoje peníze, nebo v úvozovkách důvěru, takhle, ne peníze, dáte svoji důvěru, která se potom může zprostředkovat na nějaký konverze. To znamená, že moje know-how k budování komunitě jednám férově, jednám s nima prostě na rovinu tak, jak bych chtěl, aby lidi jednali se mnou. To je to moje know-how. Další dotaz? Máme Honza. Vlastně s Ibrem, tak to bylo na základě toho, že jsem napsal e-mail, do 10 minut se mi ozvali zpátky, zatleskal jsem slečně, protože takovou reakci jsem ještě nikdy neviděl, aby si prostě někam napsal do nějaký společnosti e-mail s tím, že seš tady někde nějaký afilák, vedeš nějaký portál, oni ti hnedka volají a samozřejmě jsme hnedka během krátkého 10-minutového rozhovoru sjednali spolupráci na základě toho, že nám poskytli voucher. A z mé strany tam nebyly žádný jakoby zpětný vazby, abych dostal provize nebo něco takového, to já nepotřeboval. Pro mě bylo super to, že jsem mohl naskytnout té své komunitě lidí zase nějaký bonus. A tím, že naskytnu bonus, oni se vrátí, tak samozřejmě to je přesně to, co říkám. Jak tady je spoustu lidí strašně finančně fokusovaných, že potřebují hnedka konverze, hnedka peníze zpět a to je chyba. Já prostě vím, že ten člověk příklad, teď jsem tam měl komentář a děkuju, váš web už sleduju přes rok, až nyní jsem si koupil letenku. Ukažte mi někoho, kdo bude sledovat nějaký prostě, zase navezu se magazínový blog o práškách, že bude někdo sledovat rok a potom si koupí prášky na hubnutí. Neslyšel jsem o nikom takovým. Takže budu vlastně z toho, že mám svoji nějakou pozici a ozval jsem se jim, čísla nemám, bohužel. Tak tam byl ještě jeden dotaz. Taky zdravím. Vím. Já to odpovím rovnou exponenciála. Jakmile máš prostě nějakou hodnotu, tak ta hodnota rapidně roste. Nebo jestli to měl být. Jak jsem jakoby říkal, že moje je to naškálovaný na 30%, to znamená, že pro mě je to vlastně
ten kanál, s kterým já s prostřednictvím tím mohu komunikovat s lidma. A co se týče návštěvnosti, tak tam mi generuje 30%. Bohužel, jak je affiliate dneska nastaven, já nejsem schopen odtrackovat, který trafik přichází, odchází a kupuje, takže nevím, jaké to má na obratech podíl. Ale co se týče návštěvnosti, tak tam se to dlouhodobě drží na 30%. S tím, že se to, jak jsem ukazoval tu příčku, 30% je stále 30%, ale celkový číslo roste. Tak další dotaz. Tak já děkuji. Taky děkuji. Davidovi za určitě zajímavou přednášku.